Natáčím to. Tyjo, už jsme docela dost vysoko. Bojíš se? Aha. Držím se pes. Dostal trošku blbě. Fakt. Ty jsme hodně vysoko. To pořád se zvedá. Cože? Že se pořád zvedá. Uha. Přes ten foťák, tak když do toho koukám, tak nevypadá, ale ty krávo, my jsme hrozně vysoko. Aha. To se pořád zvedá. Nekoukej se dolů. Uha. Fotíš to, nebo to natáčíš? Natáčím. Ale asi začnu fotit. Tamhle jsou nějakou sádrokartonovou desku. Kde? Ty vole, ty trošku bylo. Fuj.